Často si představuješ, když zavřeš oči a myslíš na divokou záhradu neovlivněnou člověkem. Po kamenitých schodech vystoupáte k portálu či bráně, kterou vstoupíte do pohádkového lesa. Jinou pyšnou minete oválné záhony s narcisy a tulipány a dojdete ke kamenné fontáně. Má zahrada dominuje vodou, protože má příznivý vliv na člověka a proto se zde nachází malý vodopád, který také slouží pro koupání v horkém létě. V vlhkém vzduchu zahrady je cítit jemnou vůni neuvěřitelných květů, kolem kterých lítají motýly. Nikde v celém světě není nic podobného tomu, co vymyslíš sám. Kým lehký vánok líce jezir hladí nejsmilšie, farba trávy nikdy nezanikne. Kým šepot lístie hrá svoju pieseň najkrajšie, vôňa kvetov každé ráno kvitne. Padají fakt veľké betonové panely obrostlé mechem a taky trochu hedera helix, ale není to ani moc hřbitovní. Jen normální panely, jak na panelovce, betonové a sešlé, alespoň 1365krát větší než já. Tak padají za sebe a vedle sebe a různě, a je to dost chladné, jako když prší a je zima a celé sídliště je tmavé a šedé a mokré, jako v kanálu. V mé zahradě snu je několik neuspořádaných cestiček, takže byste se tu mohli i ztratit. Dalším prvkem je zde potůček, tekoucí podél květinových záhonů, na kterých poletují motýly, kteří jsou zbarveni do pestrých barev. A dál vedle toho roste polštářový mech, který poskytuje příjemnou chůzi po ně. Pojďme se vrátit o pár let zpátky. Do doby, kdy naše planeta ještě nebyla malá, kdy se nedala přejet za pár hodin a kdy o její kusy nikdo nebojoval. Kdy naše planeta ještě nebyla Zemí. Nebyla Zemí, protože nebyl nikdo, kdo by ji tak pojmenoval. Kdy patřila pouze přírodě samé. Pojďme se na chvíli vrátit zpátky ke kořenům a okusit ten pocit svobody. Když zavřu oči, sním o tom, jak vcházím do zahrady plné stromů, které jakoby mi našeptávaly cestu. Cestu do ráje. Do zahrady, jakou ještě nikdo nikdy neviděl. Jdu dál po šepotu stromu, jdu dál do zahrady snů. Zahrada je malá, avšak velká pro prud myšlienok a farieb. Nie je preplnená vegetáciou, kterého by člověka rozptýlová. Má trávník posiatý kvetmi a jeho krehkosť je chránená košatými stromami. Z nich najväčší a najkrajší je dub, ktorý poskytuje človeku tieň a odpočinok na hledacie posteli v jeho korune. Svoji zahradu snů bych zakomplatoval z prvky japonských zahrad. Japonská zahrada, aspoň podle mých představ, působí klid a harmonii. Nejkrásnější zahrady jsou na jaře, kdy se probuzí veškeré rostliny. Oblí kopce uhlazený pohledem, ovce jsou tu hrozně klidní, tichý, jako by se jim furt chtělo spát. Nebo se zrovna probudili a ulpěli v takový tý nepojmenovatelně příjemný prodlevě mezi snem a skutečností. U vás ľudia pestují 5000 růží v jednej záhradě a přece nenachádzají to, čo hľadajú. Aj tak by mohli nájsť, čo hľadajú v jednej rúži alebo kvapke vody. Áno, odpovedal som. A malý princ len dodal, ale oči sú slepé, musíme hľadať srdcom. Na druhé strane údolí vidím biežet tmavou postavu za měsíčního svitu. V túto dobu, jako bych zřel samotného Belzebuba štvat svou oběť jeho pekelnými psy. Začalo pršet. Potoky krve začaly stékat po okenní Římse a plní jezero pod okny. Svíčka zasla a sní i poslední paprsek naděje. Hrají si se mnou a trhají mě na kusy. I když je svět občas černobílý, nemusí to přece znamenat, že je i ošklivý. Slunce zakryjí temné mraky a krajina se zahalí do šera. Připadá nám pochmurná a studená, někdy dokonce strašidelná. A vzadu jsou nějací ptáci a nějaké stromy, které neznám, a nějaké kytky, které neznám. A všechno hučí a píská a šumí a je žluté jako v létě, když vstanu brzo. A je mi to vlastně celkem jedno, protože ty panely jsou z toho hezkého pohledového betonu, co ho teď dávají architekti na pěkné budovy. Můžete se projít po lávce na druhou stranu jezírka, na cestu za šara svítí ruce víčky. A man can barely understand the way the trees want him to, because they breathe and the whole earth breathes. Such a silent and falling leaf, that pink little one losing his scarf because he wanted to kneel so badly. He's so pure and so innocent. And then a raindrop fell. 3,654,172 odstínů. Miluju tě, ach, rovná se PR na druhou, ten chlap je ST, cází na ženský s pestrobarevnýma očima a nejrači.
nejradši na ty karneolový. Moje vysnívaná záhrada je útulná. Poskytuje domov nielen motýlom a vtákom, ktoré dávajú život, ale aj domovom pre každého, kto do nej vôjde a nechá sa ňou aj svojimi myšlienkami viesť. Smutná černobílá krajina vzbuzuje mnohdy i smutnou náladu. Ste ale smutní, když vidíte stádo zeber? Nejste? Vždyť zebra je taky černobílá. Představovat si černobílou krajinu jako stádo zeber je možná bláznovství, ale proč ne? Vždyť tahle realita je jen snová.